Přátelé, povídejte něco. Máme nějaký vrcholný keci. No, to kurva furt do kopce a kurva furt do kopce. Asi první. Samý kameny a samý. Ještě někdo nám něco řekne? To kopec jako debil a hlavně to zkus nějak nastavit, aby se nás mohl to sama spouštět vyfotit. Taky děkujeme. Takže Elm, vrchol, kolik to má? 2000? 2190? 2128. 2128. Takže tamhle jsem byl ráno. Tamhle to je Grospíl, se domníváme teda. A tamhle to, Tak daleko, ty 5 hodin, ty v těch mracích je podle nás Dachstein. Do jezera. Tady někde pod náma je chata. co tam píšeš? Jo. Co? To je tak krásně leží, to tady se dobrý. Tak koukej ještě strana na sebe takhle. Tak tady odsaď.